jedem, 25 vteřin. Concorde to stopuje, takže to máme pod zdravotním dozorem zajištěné. Stále ještě 15 vteřin zbývá, stále jedeme sloníky. Ano, 10 vteřin. Ještě 10 vteřin, buďte za elefanta, tam už nám padá nějaký elefant, další elefant, 5, 4, 3, 2, 1, utíkejte, kamarádi, utíkejte! Pokles pro pátý běh na mého řadu, tohle tu ještě nebylo.